Čau, čau lidi a vítejte u dalšího dílu ze hry Heroes of Might and Magic 5. A dnes se vrhneme na další kampaň. Tady kampaň Kopky. A možná mě slyšíte trochu jinak, protože jsem si pořídil nové sluchátka, protože ty starý už byly strašně na nic. A budeme tady hrát za Relaga, tady toho typka, tady na tom monstru. Takže bonusy vezmu rudu. Užijte si cutscénu. Tak, hrdina se jmenuje Relak. Jestli jste vzorně sledovali moji sérii Heroesu, tak zjistíte, že Relak je Agrael. Ta přeměna vlastně v tom rituálu se povedla, takže teď už je to Relak a ne Agrael. Takže menší změna. Ale, no, jinak je to vlastně úplně to stejný. On celkově byl úplně jinak než démon. Takže co máme za úkol? Připrav se na klání. Jasně, mám jeden měsíc na to si natrénovat jednotky. Úžasný. Tak. Low. Základní destruktivní magie. Varlokové nejsou vůbec špatný, jako. Varlokové mají dobrou magii. Za mě to je dost dobrá frakce vlastně, se dá říct. Jako, já sám za ně nikdy nehrál. Já za ně moc nehraju, jo? Protože oni jsou jako že z hlediska magie jsou dost dobrý, jo? Ale z hlediska jako pohyblivosti a tak jako, tak jsou docela špatný. Takže proto se mě moc nemusím jako hrát. A jako, ale nic proti ním nemám, jako, jo? Nejsou vůbec špatný. Mám je rád jakože takhle, ale nerad za ně hraju. Jo, tady. Jo a hlavně oni mají strašně malý přísun jednotek týdně, se mi zdá. Že mají hrozně hodně menší přísun jednotek, než všechny ostatní rasy, se to dá tak říct. No. Ale jinak jako, tady ta kampaň za ty temný elfy vlastně, to jsou temní elfové, tak není, dá se říct, není nějak moc špatná, ale jako, já jsem zapomněl něco postavit ve městě. To je zlý. Fakt zlý, no. Naštěstí to zase tak nevadí.
Základní magie přivolávání. Co je pro mě tohle normál? Jo, dobrý. Základní magie světla. Tady se nevyplatí brát u nich jakože moc ty jakože věci z hlediska jako obrana, útok a tak, ale spíš investovat ty talenty do té magie, protože u nich ta magie má takový větší efekt, asi to se dá říct. Tak, teď mám víc vojáků trošku. Tady pojedu. Tady se vyplatí jako co nejvíc z toho Ralga vlastně jako nalevlit tady v té první. V první misi. Protože pak už to nebude tak lehký nalevlit. Boj začne za 21 dní, se snad zbláznili, ne? Jo. Levely, určitě levely. Jaký je? O, bodky. A artefakty taky dost přidávají, jako pohyblivosti a tak. Postupujeme kupředu, kupředu. Jo, město rozhodně. A mystický výcvik snižuje cenu všech kouzel, to beru. Tak, low. Kolik jsem? Level 6. To, že bych šel tady na ně, ty mě magové, ty já proti ním nerozboju. Ti dávají strašný poškození s kouzlema magové. Postavím si tady tohle. Tak postavím hydry. Jo, tohle. Víc peněz týdně se hodí vždycky. Tak jedem, kočky, kolik to bylo to low? Ne, normál. Jej. Stavím tady ještěrky. To dám úplně na pohodu. Druidové jsou taky normálno, ale bude to bolet docela. Tak, tady to zaberu. Zkusím to schválně. Jej. Asi toto. Postavím hydry. Ano, přesně slyšeli jste správně, hydry. A možná vám dám aj do popisku potom odkaz na ty sluchátka, co mám. Tak, teď si postavím, abych měl větší přísun jednotek. Jdu do města, naberu si rovnou do armády. Kolik tam teďka bude dní? 14, ne? Jo. No a zatím nic nenaběhlo. Asi nic zatím. Tak. Najmu si tady jednotky a jdeme zase do boje někam. Třeba sem. Na spektry. Tam bude nemusel být zokřeby jak moc velký ztráty. Boj začne za 14 dní, no to je úžasný, jo. Tak ví. Hele, oni se chcou přidat, tak super, tak si je zatím přidám. Tak. Teď tady ty mágy. Jdeme do boje. Aha, už jde za mnou mlha. To znamená, že mám už silnou armádu docela. Tak. Vylepším si ještěrky. To je hustý, oni se mě zdávají, tak to je dobré. Ještě, že do mě neutočili, tyjo, to bych
Narozdejchala si. Chtěl by to zvýšit počet many jako docela. Jako docela dost by to chtělo. Tak jdeme do boje. Poobsazovat si tady v okolí ty. Tak, doufám, že si budu moc najmout ty čarodejnice. Ty docela potřebuju jako. No. Tak schválně, můžu je postavit nebo nemůžu? Můžu, dobrý. Ale no tak. Ztráty ne. Co si ztráty, to je zesílená koule, to si vezmu. Co? Bereme zkušenosti. Regenerace many třeba. To se hodí vždycky. A už za mnou nejdou čmoudy, jako to je, zastav si už. Mám horší armádu, no. Tak schválně, co, já vylepším ty čarodejnice. Tak, teď tady jdu. Mistr ohně. Do obrany. Tady mě chybují ti poníci, nebo jednorožci, ano, jednorožci. A jinak už to tady mám všechno zabrané, jak to koukám. Ještě tady ty dole, ale to je v pohodě. To je v cajku. No, říkám, že je to v cajku. Jo, lepší hydry. Tak se rychle musím vrátit do města a najímat jednotky. Týden kukačky, no to zrovna, tyjo. Rychle do jednorožce tady. Kolik tady hraje hráčů? Minimálně 5 se mnou ještě. No jo, no. Boj začne za 7 dní a to je úžasný, kdo se tak chtěl. Pojď, jednorožec down. A ten štít. Jo, ale už mám víc znalostí, to je pozitivní. Co mám za to? To jsme mi jako zvětšili, že je poslední týden, nebo jako... Jaký artefakt? Hraninově útočné síly, ale něco mě přidává znalosti. Tak, a teď rychle do hradu zpátky. Hurá. Hurá na hrad. Boj začne za 5 dní už, jo. Rychle do hradu. Tak vás obětuju. Vás si vylepším. Za, tyjo, já nemám ani peníze na to, ty prdio. Armáda je dost jako slabá docela. Boj začne za 4 dny, ještě jednou mi to připomene normálně, já už tady začnu vyšilovat. A teďka se naučí co nejvíc magických těchto nonců. Čím víc budu umět kouzel, tím větší šance na to, že to přežiju. Třeba tohle. Tak, koupím si tady 2 tyty. Čím víc kouzel, tím lepší pro mě. Lepší řečeno, tím větší šance na to, že to přežiju. Za 2 dny, jo. No, honem, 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 kupuj to, honem. Šance na to, že vyhrajeme, je hodně malá.
Proto musíme s tím, co mám za armádu, je šance fakt maličká. Jo, tak rychle postav to, tak prodám všechny svoje suroviny, měl penízky, tak nakoupím. Ježíš, já mě to nevyšlo ani ty jo. A jsem si chtěl koupit ještě tohle ty jo, no tak to je dost jako špatný. Teď už je to port nebo rychle dohradu. Jeden den, snad. Já jsem to stihnul. Tak to jo. Už by mě to Porto dávno. Jasně no. Já jsem uklikal hru normálně. Tak město už není moje. Tak jdeme dolů do podzemí no. Jsem zvědavý, jak to dopadne. A jdu co nejdál od nich, jakože. Co nejdál od nich. Tady je nechám se pozabíjet. Taková je vždycky taktika, je co nechám se pozabíjet. Ještě oranžové je tam všechny sejme. No ne, vy se tam pozabíjejte, já se pak budu věnovat jenom jednomu. Very low, super. Jdeme do něj. Dáme si boj rovnou. Jelikož je to poslední svýho druhu. Tak. A toho, co bijem tady toho jednoho borca. Ten svůj titul nedostane. Jo, tady ten, tady ta střílí. Matka stínu. Ne, Ondra, to bude čarovat, jo, ty rozhodný, jo. Cože? A Relaku, doufám, že tvoje kouzlo taky udělají něco jako takového silného. Tak, všichni mrtví. Tak. Co budeš dělat, čarovat? Ne, nebude, střílí. Taky, tyjo, proč jdou všichni do nich? Tak, zesílený kruh zimy. Kolik to stojí? Schválně. 4 manu, jo, jenom. Jo, vlastně no, 4 many, protože mám vlastně slevu, že jo, na to. Do boje. Jo, kolikrát si říkám, že by vlastně tady ty matky stínů jsou vlastně předposlední jednotka. Tak si myslím, že by ty hydry měly být předposlední jednotka. Se jako říkám vždycky. To jako trochu nedává smysl. Víte, takže... Vítězství. Dáme si praprsten klanu Shadowbrand. A Relax se stává vůdcem klanu Shadowbrand. Prsten rodu Shadowbrand. Vidíš to, Relagu, mise dokončena. Super, další mise, druhá, expanze, mocný a lstivý Relag. Co si vezmu, co si vezmu dřevo.
Nech tě provází stíny. To zní skoro stejně, jak kdyby mu řekla, nech tě provází síla. To, nebo spíš to zní skoro stejně. Tak. Nějaký vojáky. Prošmejdíme to tady trošičku. Jasně, lukostřelci mrtví. Jedeme dál. Relax se nedá. Ani nevzdá. Škola neviděné ruky. Urychluje produkci zvědu. Jo, tady ty ženský. Co mám za... Jo, navštít malosejnou dceru. Beru. Nechcete se přidat? Vaše milost. Se naučím nějaký nový kouzlo. Oranžový hráč, kdo ví, kdo to je? A i draky koupíme. Dráčky má každý rád. Vidíte. A ještě více má někdo rád, jsou s váma ve armádě. Very low, všechno je pro mě very low, taky mám nějaký. Taky mám nějakou armádičku. Doslova jenom armádičku. Jako snaží se, někteří se snaží odporovat, ale moc jim to nejde. Bych řekl pravdu. Komíníci mají tento týden dost práce, jo? Jo, to je zajímavý týden teda. Že komíníci mají dost práce. Expertní kouzelnictví, jo. Se hodí vždycky. Jo, tady v té chajdě musí mít, no. Jsem level 14. Pojď relagu. Kam to vede tady toto? Já si popovídám tady. Dcerou malasí. Samozřejmě. Ve Virbetu vyboduji sídlo temnot. No, a na to potřebuju jako co přesně sídlo temnot? Jo, až jinou slzu. Aha. Jo. Úžasný. Zase přistal. Oboje. Tak ne, oboje ne. Tak já to tady prozkoumám a pak půjdu na povrch. Jo, poslední level. Teď už nezbývají vylepšit jenom ti draci.
pojďme do toho. Proč se ke mně nechcou přidat nikdy, ti temní elfové? Je to pro jejich dobro. Kdyby se ke mně přidali, mají to mnohem lepší. Budou se mnou dobývat svět. Tady je důl na to. Tak schválně jdeme dál. Zombies, jasně, klasika. Jsou všude vždycky. Protože tady to jezírko, to jako nechápu. Mě jako docela zajímalo. Tady je kamenej důl, tady je dřevěnej důl. Jsem skoro u hlavního městečka. Ještě, že relak nemá skoro žádnou pohyblivost vůbec. Si dám 50% magický. Aha, beru. Tak, to bychom měli. Teď jedu do města, že bude nový týden. Sednu do toho. Města, tak, tady vás si upgradenu, tak, vás si najmu, tak, počkám si teďka 2 dny na další týden a najmu si další jednotky a 3 draci, ty jsou mají státní draci a vyjedeme na povrch. Budeme bojovat s klanem Shadowbrand, to jsme my, pak je ještě klan Soulscar a ti jsou až v příští misi. Jaký s jakým klanem budu bojovat teďky? To je jedno, jdeme na povrch a jak dojdeme na povrch, tak dnešní video asi končíme, no, jde to tak časově. Takže jdeme do toho. Běž. To bych měl dát, jo, další kolo to zvládnu, dostanu se na povrch. Už to půjde. Tak jdem. We are here. Opravdu zajímavé místo. Mně se zdá, že tady je oranžovej typek nějakej. To? Ne, je tady jenom jejich důl. Pokud už je můj. Zatím tady žádný elf není jako ten. Tak pojď, jdeme. Jdeme relagu. Máme armádu s 5 drakama, nás nikdo neporazí. Nebo se o to aspoň můžou se o to pokusit, ale jestli jim to vyjde, to nevím. Brána. Tvrz verivou. Když si zaberu ty doly ještě. Tak. Dobrý.
hezky řečeno relagu. Takže obsah města Rodonajčát. Aha, takže otrok. Jasně. Tady zaberu tady tu část toho území. Lepší obrana. Tady je důl. Si zaberu tady ty dva doly a potom půjdu do sem. Takže tak. Kom sem. Tak, pojď tady. Ještě tady to vzít. Mám to do ní, ne? Jo, ten artefakt. Zajímalo by mě, kam vede tamhle to brána docela. Jako. No nic. Vyrážíme. On se ke mně vlastně nikdo nedostane, kdybych dal armádu do těch dvou tvrzí, tak se ke mně nikdo nedostane a neobsadí mě ty to město dole. Až na tím tak uvažuju. Tak teď zaberu tohle, že bych si měl, najmu si asi nějaký, aha. Z nějakého důvodu tam není jeden jediný. Jeden jediný tam není ten. Hrdina odvaru. Dost blbý. Nic neudělali. A já kým dává tady učinou. Hele, co se... Tady ten je, a jo, dobrý. Že první část, co mi to odkrylo, teď mě to vůbec... Je tady vršek, už to vidím. Tak. Jasně, tady jsou dva, dvakrát schody dolů. To tady mají celý jako poobsazovaný. Klan Nightchart. A je, tady je první borec už. A zmizel. Je dole pod schody. Šel do města podle mě, oni tam mají města pod těma schodama určitě. Tak já dojedu do města. Kolik mám jednu? 58 tisíc, ježiš, ty jsou drzí. Ale zase dost velká armáda, jako. A další. Segref. Jerbet. Low. Já bych si pohnout. Není už tady najmutí? Jo, je tady Jervana. Super, je tady najmutí. Hrdina od elfu. Tak vem to a jeď. Jeď za relagem. A dej mu všechnu svou armádu. Tyjo, on už je tady. Jerbet Hard. Jo, ale to je pro tu porku, takže to je jako v pohodě docela. Honem, dej mu všechno. Bude je to bolet. Tak, dej mu i toto. Tak, ty se vrát do hradu. Jervana. A relák jede zpátky nahoru. Mám 9 draků. Jen tak lehce mě nikdo neporazí. Já dojedu na povrch, zkusím ještě zbombit tady tu borku, pokud to stihneme, ale asi už spíš ne, takže dojedu jen nahoru a tady tu borku si dáme příště ke snídaní. Uzdrhaj. Tak je to dobrý.
Tak jo. Hele, vylepšíme si draky. Černý drak, stínový drak. Tak jo, lidi. To bude pro dnešní díl všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau, čau.